Dobrý den. Hledáte dvoupokojový byt v osobním vlastnictví blízko centra Karviné? Jeden takový byt pro vás mám, pojďte se na něj podívat. Jsme na třídě Osvobození a byt vám na své ploše 56 metrů čtverečních nabídne velmi slušný stav, neboť byl kompletně zhruba před 10 lety opraven. Umístěný je ve čtvrtém podlaží z 5 v domě po celkové revitalizaci. V chodbě je vestavěná skříň, z části provedená elektroinstalace, plovoucí podlahy, omítky, linka na míru a nové jádro s vanou a samostatným WC. Náklady pro bydlení jsou velmi nízké a činí 3473 korun, takže byt může sloužit také k investici. A dle domluvy může zůstat i zařízen, jak jej právě vidíte. Příjemným benefitem je loďie a dobrá občanská vybavenost. Škola, obchody, MHD, centrum města, to vše tady máte jako na dlani. A pokud se vám tento byt líbil, zavolejte mi a uvidíme se spolu na prohlídce.